On na škole je v podstatě živý organismus a má svoji minulost a trošku se nám zdálo, že ten příběh naší školy se vytrácí. Občas jsme potkali pamětníky, naše absolventy, kteří tady studovali v 50. letech a my jsme najednou zjistili, že si nepamatujeme jejich učitele a že už dokonce neznáme ani skladbu oborů, tak jsme začali přemýšlet o tom, jak udržet ten příběh. Ono to má ještě druhý rozměr, samozřejmě vystupovali tady, působili tady zajímaví učitelé. Před chviličkou jsem u dveří svého kabinetu mluvil s absolventy, kteří zde studovali v 60. letech a říkali mi, tady v tom kabinetě seděl náš vzácný třídní profesor. A já jsem si uvědomil, že na někoho najednou navazuju a to je pro nás strašně důležitý. Kontinuita. Šlo nám o kontinuitu. A potom jsme si ještě uvědomili, že tady odtud vyšla celá řada vynikajících absolventů. Že se sem tu a tam lidé rádi vracejí a tak jsme chtěli taky něco udělat pro ně. No tak maturoval jsem v roce 1968 v oboru důlní měřictví a geologický průzkum. A od té doby jsem ve škole nebyl. I když se jako spolužáci scházíme každý rok.